Takže čau, já vás vítám u našeho videa. Dneska to je ukázka mých knížek, nebo tak nějak. Jdeme na to. První knížka, tady je Tajemství spálené chaty. Docela dobrá. Jak můžete vidět, tak tady vyšlo Tajemství tajného pokoje, Tajemství anonymních dopisů, Tajemství ztraceného náhrdelníku. Tajemství spálené chaty prostě. Další knížka je základní příručka Minecraft. Už jsem na to dělal videa, ale tak vám to ukážu. To všecko. Má to vlastně obsah a tak dále. Další knížka je 2014, prostě takový ten kalendář, nebo co to je prostě, no, prostě takhle. Další knížka je česko-anglický slovník. Tady máte všechny prostě překlady do angličtiny neboli češtiny. Další knížka je Disney, klasické pohádky, Tesco, Disney English, Sbírají hraje se autce, prostě takové album. Poslední tady máme plakát Heroes 3, no tak 4, to prostě plakát, celý nebudu to roztahovat. Jestli se vám toto videjko líbilo, určitě dejte palec nahoru, já se budu s vámi těšit. Jestli jste noví, tak určitě subscribe, kdyby nikdo nevěděl, tak